inspiruje se k něčemu, co jste mohli sledovat právě ve videích a fragovičkách po celém světě. Protože Würzburg Radar do poslední vteřiny nenechá hráče ani diváky vydechnout. Alfa bojuje, teď je tam opět ta obrovská síla a damage. Rednost TNT, to je smrtící dvojice. Pěkně. 26-25 vteřin dokonce, hráč Omega Hyper je řidičem traku najednou. I takto rozmanitá může být hra Wolfenstein Enemy Territory a snaží se co nejrychleji, aby splnil objektiv. Má na to už opravdu jenom 10 vteřin, takže to bude velice těsné. A je to tak, vidíme, že útočící tým to nakonec vládl. Takže díky TNTmu, zároveň samozřejmě dík vám všem hráčům Alfy i Omegy, kteří jste mi umožnili splnit tento sen pro Wolfenstein Enemy Territory. Insanity trying their damnedest to stop this thing. And the match is paused. Tam náhodou něco nevyšlo. Etnika vymažeme, něco jako to udělali na Quakonu.